naši práci sebecoaching dál. 18.9. proběhne úplně k veznamení ryb a my vše, na čem pracujeme, uzavřeme zítra v 17.9. v 19 hodin velkým magickým rituálem. Odkaz dostanete na své e-maily a najdete také pod svým kódem, takže díky tomuto odkazu se můžete do této látky dostat. Je to velmi složité a velmi složitá doba, ve které nám vodní živel, který je přiřazen k rybám, ukázal svou sílu. A teď právě já natačím toto video 15.9., dávat ho budu 16.9. Takže od 17.9., 16.9. v noci, 17.9. a 18.9. se začne situace uklidňovat, co se týče rozbouřených vod. Emočně se neuklidní, protože velká spousta lidí se dostala do velmi složité situace a tím bych chtěla říct, že mě to velice mrzí a že jim přeju, aby to všechno vlastně nějakým způsobem zvládli a doufám, že se k tomu postaví všichni zodpovědní lidé čelem, zatím se tak děje. Nicméně v sebecoachingu budeme pracovat na tom, protože víme moc dobře, že se vlastně ukončuje ten úplňkový rok, takže se zítra s vámi těším u magického rituálu.